Takže mám tady novou grafickou kartu MSI 4070 Gaming Slime. Děláme si takový menší unboxing. Podíváme se, co tam je vevnitř. Já se omlouvám, já mám trošku jako menší stůl, takže je to takový hodně amatérský, ale ti, kteří nemáte tady tu novou generaci grafických karet, tak aspoň vidíte, co všechno je vevnitř. Tak se podíváme hezky. Co nás tam čeká, co nás tam nemine. Tak. Máme tady držák na grafickou kartu. Nevím, jestli ho mám použít nebo ne. Už tak já vám to otevřu, ať to pořádně vidíte. Je kus plechu. Tak, co tady máme dál? Redukci. Určitě budeme potřebovat. Dodat ty nový grafické karty už mají trošku úplně jinak ty piny. Takže do budoucna můžeme čekat novější piny od zdrojů na grafické karty. No, v poslední řadě. Tak ještě ne, tak tady ještě máme nějaký manuál. No to nepotřebujeme. No a grafická karta je tady. Tak to jdeme otevřít. Takže bomba, jdeme to nainstalovat a vyzkoušet. Takže, dámy a pánové, grafická karta nainstalovaná. Dokonce mi přišel mail, že si můžu vyzkoušet Arena Breakout Infinity. Takže dneska večer už víte, co budeme hrát? Tak. Hezky tam je.